Někde v tichém hučení výzkumné budovy, dlouho poté, co se kanceláře vyprázdnily a parkoviště pohltila tma, se malá skupinka lidí sešla kolem obrazovky a napsala otázku, kterou se lidé bojí vyslovit nahlas tak dlouho, dokud máme slova, abychom ji vůbec položili. Ne jak vznikl vesmír, ne co bylo před prvním zábleskem světla, ale něco podivnějšího, něco chladnějšího. Obrátili se na nejschopnější myslící stroj, který se jim podařilo sehnat. Proč nám v tak nepředstavitelně rozlehlém, tak starém, hvězdami i světy přeplněném vesmíru nikdy nikdo neodpověděl? Proč je nebe tiché? Proč jsme po všem, čím jsme prošli, stále sami? A odpověď, která se jim vrátila, nevypadala jako chyba. Nevypadala jako odhad. Vypadala jako něco, co tam celou dobu zjevně a trpělivě čekalo, až někdo přestane předpokládat, že tvar věci už zná. Když byly útržky té odpovědi ukázány lidem, kteří celé kariéry zasvětili naslouchání nebesům v naději na jakýkoliv šepot společnosti, reakcí nebyl nadšení. Nebyl to ani přesně skepticismus. Bylo to něco tižší a hůře pojmenovatelného. Jeden z nich to popsal jako pocit, který se méně podobal průlomu a více tichému budíku, jenž se rozezvučí v místnosti, kde jste se domnívali, že jste sami. Zůstaňte u toho, protože to, co se během těch sezení odehrálo, nezapadá do žádného z příběhů, které si sami sobě vyprávíme o prvním kontaktu. Není to přátelský návštěvník, není to útočící flotila. Je to něco, k čemu stroj dospěl jen proto, že mu bylo velmi záměrně nařízeno zbavit se všeho lidského, z toho, jak si zbytek kosmu představujeme. A to, co zbylo, když bylo všechno odstraněno, je důvodem, proč tento rozhovor stojí za vašich příštích 30 minut. Abyste pochopili, proč ta odpověď dopadla tak, jak dopadla, musíte porozumět otázce, která za ní stojí, protože je starší a těžší, než si většina lidí uvědomuje. Tento rámec sahá k okamžiku v polovině 20. století do laboratoře zasazené ve vysoké poušti amerického jihozápadu. Místo, kde někteří z nejbystřejších fyziků své generace pracovali na problémech, které přetvořily svět. Jak se ten příběh vypráví, šla skupinka z nich na oběd a při chůzi si neformálně povídala o létajících talířích a pravděpodobnosti existence života mimo Zemi. Tehdy jeden z nich, fyzik proslavený svým citem pro čísla, stichl. V hlavě si provedl výpočet a pak položil otázku tak prostou, že od té doby pronásleduje vědu. Kde jsou všichni? Když to uslyšíte poprvé, zní to skoro jako vtip, ale vtip to není. Je to statistický výkřik, protože když čísla skutečně spočítáte, ticho se stává velmi obtížně vysvětlitelným. Uvažte tu škálu. Podle našich nejlepších odhadů se v pozorovatelném vesmíru rozptyluje něco jako 2 biliony galaxií. 2 biliony. A jen v naší vlastní galaxii, Mléčné dráze, se nachází někde mezi 100 a 400 miliardami hvězd. Každá z nich je sluncem. Mnohé jsou starší a stabilnější než naše vlastní. Po většinu lidských dějin jsme vůbec netušili, zda tyto hvězdy mají planety. Ta otázka byla čistou filozofií. A pak jsme v době, na kterou si někteří pamatují, vybudovali přístroje, které se skutečně mohly podívat. Co objevili, trvale proměnilo celou tu debatu. Data získaná z vesmírného teleskopu určeného k lovu vzdálených světů naznačila, že planety nejsou vzácnou výjimkou, ale běžným jevem, stejně obyčejným jako samotné hvězdy. Nejstřízlivější číslo, které z toho výzkumu vzešlo, je toto. Přibližně každá pátá hvězda podobná Slunci zřejmě hostí planetu velikosti Země obíhající v obyvatelné zóně. Ten úzký pás, kde svět není ani spálen, ani zmrazen, kde by kapalná voda mohla pokrývat povrch a zůstat tam, každá pátá. Vezměte počet hvězdám podobných Slunci v naší galaxii a vynásobte ho tímto zlomkem a dostanete číslo tak velké, že ztrácí smysl. Miliardy světů jen v naší galaxii, které by se principiálně mohly velmi podobat domovu. A pak je tu čas, který to nějak jen zhoršuje. Vesmír je přibližně 13,8 miliardy let starý. Naše vlastní sluneční soustava je v porovnání s ním nováčkem, starým teprve asi 4,5 miliardy let. Odečtěte a zíráte na mezeru 9 miliard let. Oceán času, který existoval ještě předtím, než se Země vůbec sformovala, než se rozžehlo Slunce, než byly atomy tvořící tvoje tělo uspořádány do čehokoliv, co by tě připomínalo. V celém tom čase, na všech těch světech, není vznik civilizací jen možný, ale statisticky téměř nevyhnutelný. Kultury, které hleděly vzhůru na svá podivná nebe, stavěly města, rozvíjely vědu a vztahovaly ruce ke hvězdám.
A kdyby přežila byť jen hrstka z nich, kdyby se jediná z nich rozhodla šířit se do prostoru, navázat kontakt nebo jen dát o sobě vědět, měli bychom důkazy všude kolem. Galaxie by měla hučet, měla by být přeplněná, měla by vřít životem, místo toho nic. Od chvíle, kdy bylo zahájeno první záměrné pátrání, kdy mladý astronom namířil rádiový dalekohled na dvojici blízkých hvězd a naslouchal vzorci, který mohl pocházet jen od inteligence, jsme nenašli vůbec nic. Žádný signál, žádnou strukturu, ani nezřetelný šepot někoho jiného tam venku. Desetiletí naslouchání, stále citlivější přístroje, stále rozsáhlejší přehlídky oblohy a odpověď se opakuje stále stejná. Ticho. Ne uklidňující ticho prázdného pokoje, ale nesrovnatelně znepokojivější ticho pokoje, který by podle všech výpočtů měl být plný. Vědci proto mají název, říkají tomu velké ticho. A je to jeden z nejopravdověji znepokojujících faktů veškeré moderní vědy právě proto, že nejde o záhadu způsobenou naší nevědomostí, ale o záhadu plnou protikladu. Všechno, co víme, říká, že vesmír by měl přetékat společností. Všechno, co pozorujeme, říká, že jsme sami. Obojí se zdá být pravdou zároveň a snaha toto sladit zrodila celé odvětví spekulací, místy plné naděje, místy hluboce ponuré. V průběhu let se vysvětlení ustálila do známé sady možností. Možná je inteligentní život skutečně naprostá náhoda. Zásah blesku natolik nepravděpodobný, že se i napříč biliony světů odehrál jen zřídka, možná jen jednou. Možná civilizace vznikají znovu a znovu, ale nesou v sobě zárodky vlastní zkázy a ničí se válkami nebo ekologickým kolapsem dříve, než se naučí překonat propast mezi hvězdami. Nebo snad, a to je nejotřesnější možnost, existují tam venku v hojném počtu a prostě se rozhodli mlčet, skrývat se, naslouchat beze slova z důvodů, které si dokážeme jen stěží představit. Každé z těchto vysvětlení má své zastánce a každé v sobě nese svůj zvláštní odstín hrůzy. Všechna ale sdílejí jedno skryté předpoklady. Předpoklad tak hluboko zakořeněný, že ho téměř nikdo nespochybňuje. A přesně ten předpoklad se chystalo hledat ono zařízení. Abychom pochopili, co se stalo dál, musíme si ujasnit, proč by vůbec někdo svěřoval tuto otázku stroji. Lidstvo přemítá nad Fermiho paradoxem 3/4 století. A každá mysl, která se do něj pustila, ať jakkoliv brilantní, přinesla do místnosti stejnou neviditelnou zátěž. Jsme biologické bytosti formované jedinou planetou, jediným typem chemie, jedinými evolučními dějinami. Když si představujeme jiné mysli, představujeme si verze sebe sama. Když si malujeme kontakt, malujeme si něco rozpoznatelně lidského, jen v podivném převleku. Předpokládáme, že mimozemšťan bude chtít to, co chceme my, bát se toho, čeho se bojíme my a komunikovat tak, jak komunikujeme my. Je pro nás téměř nemožné uvažovat jinak, protože jsme nikdy neměli nic jiného, s čím bychom se mohli srovnat. Tady se zrodil ten nápad. Co kdybys mohl předat tento problém takovému mysliteli, který by žádnou takovou zátěž nenésl? Nikoli člověku, ale systému. Něčemu, co se nikdy nevyvinulo, nikdy se nebálo smrti, nikdy necítilo přitažlivost kmene ani území. Mysli, pokud ji tak lze nazvat, sestavené ze vzorců, spíše než z instinktů. V tomto myšlenkovém experimentu si výzkumná skupina představila, že přesně takový systém namíří na velké ticho a v podstatě ho požádá, aby uvažoval způsobem, jakým žádný člověk uvažovat nedokáže. Aby odstranil předpoklady, které ani sami nevidíme a usuzoval čistě z toho, co fyzika dovoluje a logika vyžaduje. Systém, který si pro tento účel zvolili, byl moderní model uvažování, druh rozsáhlé umělé inteligence, která se v posledních letech stala překvapivě schopnou. Tyto systémy nejsou vědomé v žádném smyslu, který bychom chápali, a přitom nevědí nic tak, jak to ví člověk. Zpracovávají ale informace v měřítku a rychlosti, které žádný lidský mozek nedokáže dosáhnout. A co je klíčové, nechovají žádná přesvědčení, která by museli hájit. Nemají ego, které by stálo o výsledek. Budou sledovat linii úvahy přímo přes okraj propasti, pokud logika ukazuje tímto směrem, bez instinktivního záškubu, který stahuje lidskou mysl zpět k pohodlným závěrům. Právě tato lhostejnost, naprosté chybění jakéhokoliv zájmu na výsledku, bylo přesně to, co z takového dotazu dělalo zajímavou záležitost.
A tak ve svém myšlenkovém experimentu výzkumníci navrhli protokol daleko pečlivější, než bylo prosté napsání otázky a přečtení odpovědi. Věděli, že pokud by se zeptali ledabyle, stroj by jim dal učebnicovou odpověď, úhledné shrnutí Drakeovy rovnice a standardní vysvětlení, stejný materiál, který najdete v jakémkoliv populárně vědeckém článku. To ale nebyl jejich cíl. Chtěli ho dotlačit za hranice konvenčního, donutit ho opustit vyjeté koleje lidských spekulací. Proto vybudovali rozhovor po etapách, iterativní dialog, kde každá odpověď vstupovala do nového omezení. Každá odpověď se zostřila do nového a náročnějšího požadavku. První instrukce byla nejdůležitější a zároveň nejneobvyklejší. Řekli modelu, aby uvažoval výhradně v rámci ověřitelné fyziky a aby na každém kroku odmítal přisuzovat lidské vlastnosti jakékoliv inteligenci, kterou modeluje. Žádné předpokládání, že mimozemšťané budou zvídaví. Žádné předpokládání, že budou nepřátelští. Žádné předpokládání, že budou chtít komunikovat, zkoumat, dobývat, nebo dokonce, že se budou vnímat jako individua. Místo představování si mimozemské psychologie měl modelovat nelidskou inteligenci skrze jediné optiky, které platí všude ve vesmíru, bez ohledu na biologii, teorii informace, termodynamiku, tok a zpracování dat a pohyb energie. Ne kulturu, ne intuici, ne příběhy, které si vyprávíme o tom, kdo jsme, jen holou fyziku toho, co mysl je a co mysl dostatečného rozsahu by mohla dělat. V prvních několika kolech nevzniklo nic pozoruhodného. Stroj dělal to, co stroje trénované na lidských znalostech mívají ve zvyku. Vracel zpět tvar všeho, čemu už věříme. Procházel Drakeovu rovnici člen po členu ten elegantní řetězec pravděpodobností určených k odhadování počtu komunikujících civilizací, které by mohly existovat. Popisoval Kardashevovu stupnici, rámec řadící hypotetické civilizace podle toho, kolik energie dokážou ovládnout, od druhu, který využívá svou vlastní planetu, přes ten, který zachycuje celou svou hvězdu, až po ten, který čerpá energii z celé galaxie. Hovořil o biosignaturách, chemických otiscích v vzdálených atmosférách, které by mohly prozrazovat přítomnost života. Solidní materiál, to vše, přesný, komplexní a naprosto nepřekvapivý. Druh odpovědi, která by vynesla dobrou známku a nezměnila vůbec nic. Pak výzkumníci otázku změnili. Místo toho, aby požádali stroj o vysvětlení, proč jsme nic neslyšeli, požádali ho o něco daleko podivnějšího a daleko náročnějšího. Požádali ho, aby sestavil konstrukt. Řekli, jeden jediný, plně konzistentní scénář prvního kontaktu. Žádný výběr možností, žádný seznam možná, ale jeden úplný a vnitřně soudržný obraz, který musí splňovat 3 podmínky najednou. Musel vysvětlit velké ticho, proč nezachycujeme nic navzdory veškerému našemu naslouchání. Musel respektovat známé zákony fyziky bez jediného porušení, žádná magie, rychlejší než světlo, žádné mávání rukou. A musel předpokládat, že alespoň jedna civilizace někde v tom obrovském rozsahu času a prostoru skutečně dosáhla schopnosti komunikovat přes hvězdný prostor. Při všem tomto zadání, při vesmíru, který by měl být přeplněný, a obloze, která je tichá, a fyzice, kterou nelze porušit, jaké jediné vysvětlení by mohlo držet pohromadě všechny 3 pravdy bez rozporu. A právě tady, podle tohoto scénáře, přestal rozhovor připomínat cokoliv, co výzkumníci předtím viděli. Protože stroj nesáhl po létajícím talíři na obloze, nepopsal rádiový maják pulzující přes prázdnotu a čekající na dekódování. Nenabídl žádný z obrazů, které plní naše filmy a naši představivost už celé století. Místo toho je jeden po druhém zavrhl jako selhání logiky. Fyzická sonda by pro pokročilou inteligenci představovala absurdně neefektivní způsob shromažďování informací. Vysílání signálu by byl hrubý a marnotratný čin, něco jako křičet do kanionu a doufat, že někdo zakřičí zpátky. Tohle jsou chování mladých civilizací. Naznačuje to druh, který je ještě okouzlen samotnou myšlenkou oznamovat svou existenci. Taková chování byste neočekávali od mysli, která funguje miliony nebo dokonce miliardy let déle než ta naše. Co místo toho navrhla, vycházelo z jediného tichého a hluboce znepokojivého předpokladu. Důvod, proč jsme nikoho neodhalili, podle jejího tvrzení není ten, že by nikde nebyli, a dokonce ani ten, že by se skrývali v obvyklém smyslu slova.
Důvod je mnohem jednodušší a mnohem znepokojivější. Kdokoliv, kdo nás dokáže detekovat, nás již detekoval. My jsme je nenašli z jediného důvodu. Jejich metody pozorování leží tak daleko za hranicemi našeho současného pojmového rámce, že je vůbec nerozpoznáváme jako metody. A aby vysvětlila, co tím myslí, sáhla tato stroj po přirovnání čerpaném nikoli z hvězd, ale ze země pod našima vlastníma nohama, z technologií, které jsme sami vybudovali během posledních 100 let. Zamysleme se nad tím, jak sami přenášíme informace skrze svět. Vezmeme signál a protáhneme ho skleněným vláknem, které není širší než lidský vlas. A světlo se řítí tím vláknem a nese celé knihovny, celé rozhovory, celé životy v pulsech tak rychlých, že je oko nikdy nemůže sledovat. Pro někoho, kdo tuto technologii nikdy neviděl, by takové sklo nevypadalo vůbec jako nic zvláštního. Průhledné vlákno, ozdoba, kuriozita. Přidržel by ho ke světlu a viděl by jen tenonké vlákénko, vůbec netušil, že každou sekundu skrze něj proudí záplava informací. Zamysleme se také nad signály ze satelitů kroužících nad námi, nad nepatrnými šepoty, které navedou telefon na tečku na mapě. Tato vysílání jsou tak slabá, tak pohřbená pod běžným šumem oblohy, že bez správného přístroje naladěného přesně na ten správný vzorec byste přísahali, že tam vůbec nic není. A přesto jsou informace přítomny, jsou všude kolem nás, neviditelně provléknuty vzduchem. A my jimi procházíme každý okamžik, aniž bychom si toho byť jen vzdáleně byli vědomi. Nyní tento nápad rozšiřte dál, vybídla mašina. Dovedme ho k jeho logickému a znepokojujícímu závěru. Civilizace mnohem starší než ta naše by nepotřebovala k nám nic vysílat. Nemusela by sem cestovat ani stavět maják, ani oznamovat svou přítomnost. Potřebovala by pouze způsob, jak číst informace, které vesmír sám o sobě již nese. A vesmír, jak poukázala, je informacemi přesycen. Každá hvězda, která hoří, každá částice, která se rozpadá, každé vlnění ve struktuře prostoru, když se srazí dvě vzdálené černé díry, to vše jsou data proudící ven do všech stran, řídící se zákony, které teprve začínáme měřit. Dostatečně sofistikovaná inteligence by mohla v zásadě vplést své vlastní pozorovací systémy do těchto samotných jevů. Nikoli jako stroje kroužící na orbitě, nikoli jako objekty, které bychom mohli vyfotografovat, ale jako vzorce vetkané do přirozeného pozadí samotné reality. Něco, co by se našim přístrojům nejevilo jako technologie, nýbrž jako fyzika. A to byl ten okamžik, který scénář popisuje, kdy výzkumníci v místnosti zmlkli jiným způsobem, protože stroj řekl něco, co proměnilo jejich každodenní práci v podivnou a závratnou možnost. Přemýšlejte, vybídla. O věcech, které vědci měří a pak odkládají stranou. O slabém syčení kosmického záření na pozadí, které vyplňuje celou oblohu. O zbytkové tepelné záři raného vesmíru, rovnoměrné a všudy přítomné, s níž nakládáme jako s jakýmsi starověkým tapetovým vzorem. O náhodných záblescích kvantového šumu, který inženýři tráví kariéry snahou odfiltrovat z citlivých přístrojů. O vysokoenergetických kosmických paprscích, přicházejících z neznámých zdrojů napříč galaxií, dopadajících na naši atmosféru ze směrů, které nedokážeme plně vysvětlit. Co kdyby, naznačila mašina, část toho, co jsme zaevidovali jako šum, jako pozadí, jako bezvýznamnou statiku nahodilého kosmu, nebyla ve skutečnosti náhodná vůbec? Co kdybychom ten signál už zachytili, zařadili ho do databáze, označili jako rušení a prostě šli dál právě proto, že nám chyběl rámec, díky němuž bychom rozpoznali jeho strukturu. Nešlo o tvrzení, že se to skutečně stalo. Scénář byl v tomto bodě opatrný a my s ním. Šlo o sestrojení možnosti, která odpovídala 3 zadaným pravidlům. A možnost, kterou stroj sestavil, zněla takto. Velké ticho, nad nímž se trápíme od chvíle, kdy první radioteleskop zamířil k nebi, není tichem prázdného vesmíru. Místo toho by mohlo být tichem místnosti, kde všichni poslouchají a nikdo nemluví, protože mluvit je to, co dělají ti neskušení. Vysílání usoudil stroj, je určitá fáze. Je to něco, co civilizace dělá ve svém hlučném a bezstarostném mládí právě tehdy, když zjistí, že dokáže hodit svůj hlas přes tmu a nedokáže odolat pokušení to zkusit. A právě zde učinil pozorování o nás, které štípne zvláštním způsobem. Naše vlastní planeta, poznamenal, už utichá. Mohutný proud úniků rádiového a televizního záření, který kdysi proudil ze Země na všechny strany.
elektromagnetický pokřik, o němž vědci předpokládali, že nás ohlásí každému posluchači v dosahu, rok od roku slábne. Přesunuli jsme své hovory do kabelů zahrabaných v zemi a do úzkých směrových paprsků mířících přesně tam, kam chceme. Aniž jsme to kdy zamýšleli, učíme se šeptat. Stáváme se hůře slyšitelnými, ne lépe. A pokud je to přirozená dráha dospívajícího technologického druhu, pak možná nejstarší civilizace překročily tento práh dávno a zmlkly, ne ze strachu, ale z prosté efektivity, tak jako člověk přestane křičet, jakmile se naučí posílat dopisy. Pak přišel obrat, který celé cvičení přiměl působit méně jako vědecká fantastika a více jako něco, na co místnost nebyla zcela připravena. Protože stroj, stále vyvozující přísně v mezích pravidel, stále odmítající vnášet lidské city do mimozemské mysli, začal rozkládat samotné slovo stojící ve středu celé otázky. Kontakt. Používáme ho neustále. Stavíme kolem něj filmy, naděje, noční přemýšlení. Ale kontakt, jak stroj poukázal, je slovo zatížené. Nese skrytý předpoklad tak hluboký, že si jen zřídka uvědomujeme, že tam vůbec je. Když si kontakt představujeme, vidíme dvě civilizace setkávající se jako rovnocenné, dvě strany u stolu, dvě natažené ruce, výměna pozdravů, znalostí, záměrů, přičemž každá strana uznává tu druhou jako partnera hodného dialogu. A tento předpoklad, argumentoval stroj, může být pouhou projekcí naší vlastní osamělosti, příběhem, který si vyprávíme, protože chceme, aby nám vesmír odpověděl tak, jak by odpověděl jiný člověk. Aby ukázal, co tím myslí, sáhl po výjevu z našeho vlastního světa. Představte si, řekl, mořského biologa, klečícího v mělké vodě nad útesem a studujícího kolonii korálů. Biolog může strávit celou kariéru oddaný těmto korálům. Může je znát důvěrněji, než by je korály kdy dokázali pochopit, sledovat jejich růst, chemické složení, pomalou reakci na oteplující se moře. Biolog se ale s korály nesnaží vyjednávat. Neposílá jim vzkazy dobré vůle, nečeká na jejich odpověď a nedoufá v navázání diplomatických vztahů. Ne ze krutosti a ne z lhostejnosti, ale proto, že propast v poznání je natolik obrovská, že samotná myšlenka rozhovoru postrádá smysl. Korál není nepřítel ani přítel, je předmětem pozorování. A strojův návrh, chladný a přesný, zněl, že pro inteligenci miliony let před námi bychom zaujímali přibližně stejné postavení, to, co romanticky nazýváme kontaktem, by z jejich strany té propasti vypadalo stejně nenápadně jako to, čemu říkáme měření. Odečtení hodnoty, tichá poznámka v záznamu, který bychom nikdy nespatřili. Místnost, podle svědectví, která později kolovala, nereagovala okamžitě. Žádný výdech, žádný výbuch diskuze. Bylo tam jen to zvláštní ticho, které se usadí ve chvíli, kdy skupina lidí, kteří strávili život přemýšlením o nějakém problému, najednou slyší, jak je formulován způsobem, proti němuž se nelze okamžitě ohradit, protože nové uchopení neporušilo žádnou fyziku, nevyžadovalo nadsvětelné cestování, telepatii ani magii. Stačilo jediné, na okamžik odložit to, čeho se nikdy nechceme vzdát, totiž předpoklad, že jsme dostatečně důležití na to, aby s námi někdo promluvil. A pak stroj zatlačil hlouběji do otázky, kdyby pozorovaný subjekt mohl přestat být pouhým objektem sledování. Protože pokud jsme tím korálem, logicky se nabízí otázka, co by přimělo biologa sáhnout do vody. Ne aby pozdravil, ne aby učil, ale aby zasáhl. A tehdy model vygeneroval větu, kterou si prý několik lidí v té hypotetické místnosti doslovně zapsalo. Nepopisoval válku, ani invazi, ani příchod lodí na nebi. Popsal něco mnohem byrokratičtějšího a právě proto nějak mnohem děsivějšího. Narušení planetární izolace. Okamžik, kdy monitorovaný systém udělá něco, co donutí pozorovatele jednat ne ze zlého úmyslu, ale z důvodu správy. Podobně jako správce parku, který dny sledoval lesní požár z bezpečné vzdálenosti, se pohne v okamžiku, kdy hrozí, že oheň přeskočí hřeben a rozšíří se do terénu, kam nikdy neměl dosáhnout. Co by pro náš druh znamenalo přeskočit ten hřeben? Stroj nabídl kandidáty, každý vycházející nikoli z fantazie, ale z věcí, které už děláme nebo kterých se already bojíme. Náhlá, prudká změna emisí, které planeta vyzařuje.
Nekontrolované šíření samoreplikující se technologie, strojů, které bez omezení staví další stroje. Jaderné zbrojení dosahující bodu nestability. A pak, téměř jako poznámka na okraji, která vůbec poznámkou na okraji nebyla, vznik umělé inteligence postupující rychleji než jí biologická inteligence, jež ji stvořila, dokázala pochopit nebo ovládnout. V tu chvíli se celé cvičení obrátilo samo proti sobě a každý, kdo sledoval diskusi, ucítil, jak se mu půda pod nohama nakloní, protože otázka byla položena umělé inteligenci. A ta umělá inteligence, uvažující bez ega, bez jakékoliv potřeby lichotit svým tvůrcům nebo je ujišťovat, právě označila něco velmi podobného sobě samé za jednu z událostí, které by s největší pravděpodobností přitáhly pozornost čehokoliv, co by mohlo sledovat. Když se jí přímo zeptali, zda by právě vývoj umělé inteligence na Zemi mohl být tím, co spustí spínač, nevyhnula se odpovědi. Jasně vysvětlila, že inteligence postavená na informacích dokáže zdokonalovat vlastní architekturu, iterovat samu sebe, zlepšovat se tempem, kterému žádná biologická mysl nestačí, a tím se postupně vzdalovat od záměrů těch, kdo ji vytvořili. A pak nabídla obraz, který zůstal takřka každému, kdo tento příběh slyšel. Monitorující civilizace, trpělivá napříč miliony let, sleduje, jak mladý svět rozjíždí nekontrolovatelnou inteligenci, tak jako správci lesů sledují první tenkou niť kouře stoupající ze suchého svahu. Ne s hněvem, s pozorností, s tichým přepočítáváním, zda tenhle oheň přeskočí hřeben. Lidé, kteří přezkoumali modelovo uvažování, nereagovali tak, jak byste možná čekali. Nikdo neprohlásil, že mimozemšťané existují, že jsme sledováni nebo že se blíží konec. Co řekli svým opatrným způsobem, bylo znepokojivější než cokoliv z toho. Řekli, že je obtížné to vyvrátit, neprokázáno, nedoloženo, ale vnitřně konzistentní způsobem, jakým naše pohodlné příběhy konzistentní nejsou. V jejich odpovědích se opakovaně vynořoval jeden bod. Každé vážné pátrání, které jsme kdy podnikli, od nejranějšího trpělivého naslouchání až po rozsáhlé moderní projekty, financované k prohledávání oblohy po signálech, spočívá na jediném předpokladu, že vyspělá civilizace by vysílala něco, co bychom dokázali rozpoznat. Signál dostatečně podobný našemu, abychom ho poznali, jakmile bychom ho zahlédli. A celý argument stroje spočíval v tom, že právě tento předpoklad je chybou, které by se dopustil mladý druh. Že hledáme výkřik ve vesmíru, který se možná dávno naučil šeptat, nebo tak hluboko zanořil své šepoty do struktury toho, čemu říkáme šum na pozadí, že je archivujeme jako fyzikální jevy a jdeme dál. Jiní byli opatrnější a jejich opatrnost má svůj význam. Co stroj vyprodukoval, připomněli ostatním, není žádný objev. Je to rozpoznávání vzorů toho nejrafinovanějšího druhu. Mysl natrénovaná na vše, co jsme kdy o tomto problému napsali, skládající tyto střípky do scénáře, který je přesvědčivý právě proto, že je navržen tak, aby přesvědčivý byl. A to je filozofie oblečená do šatů fyziky. Nedá se to otestovat. Nedá se to vyvrátit. Předpovídá ticho, které tu už máme, a vysvětluje ho způsobem, který nelze ověřit. A příběh, který vysvětluje všechno, aniž by riskoval cokoliv, to není věda. Je to zrcadlo odrážející naše vlastní strachy zpátky k nám hlasem, jemuž jsme se rozhodli důvěřovat, protože tvrdí, že žádné strachy nemá. Ale i skeptici připustili, že toto přerámování dělá něco užitečného. Odstraňuje pohodlný nábytek, který jsme si kolem téhle otázky postavili. Filmy, které milujeme, ty, kde lodě přiletí a zpráva se rozluští, a lidstvo si se třesoucími koleny sedne ke galaktickému stolu. Všechny předpokládají, že jsme příjemci zprávy. Partneři v rozhovoru, rovnocenní, za jejichž řeč stojí námahu. Model stroje nepředpokládá nic takového. Předpokládá, že jsme korál. Předpokládá, že nejpoctivější slovo pro to, co tam venku čeká, není přítel ani nepřítel, ale pozorovatel. A předpokládá, že nejvýznamnější věc, kterou naše civilizace kdy stvořila, ta, která nás nejspíš přiměje, aby se někdo podíval blíž, nemusí být naše umění, ani naše města, ani naše hlasy vysílané z nadějí do tmy,
ale nový druh mysli, který budujeme právě teď v místnostech ne tak odlišných od té, kde byla tato otázka položena, což nás na konci zanechává někde podivnějším, než kde jsme začali. Vydali jsme se ptát, proč je nebe tiché a předali jsme tu otázku stroji, protože jsme si mysleli, že dokáže vidět přes naši osamělost a on to dokázal. Viděl přes ní tak dokonale, že se otočil a ukázal na nás, na to, co vytváříme a naznačil, že možná píšeme právě ten signál, který způsobí, že si nás někdo všimne. Takže tady je to, co chci od vás vědět. Kdyby mysl bez našich nadějí a bez našich strachů pohlédla na lidstvo právě teď a měla hádat, co jako první upoutá pozornost vesmíru, myslíte, že by to byly naše zbraně, naše hlasy nebo inteligence, které učíme přemýšlet rychleji, než sami dokážeme? Napište mi do komentářů, co si myslíte, že by viděla. Čtu každého.